Milé maminky, milí tatínkové, dnes jsme pro vás připravili ukázku, jak si můžete spolu s vašimi dětmi vyrobit takovouhle krásnou anglickou miniknížku, kterou si děti sami vymalují. Postup je velice jednoduchý. Vezměte omalovánku, kterou jsme vám přichystali, a odstřihněte dokola bílé okraje. My už jsme si je odstřihli. Nyní omalovánku přeložte podélně vejpůl. Rozložte ji zpět a přeložte ji vejpůl na šířku. A ještě jednou vejpůl. Nyní se vraťte o krok zpět a nastřihněte stránku uprostřed podél prvního obrázku. Musíte dávat pozor, abyste nenastřihli i druhý obrázek. Celou omalovánku nyní rozložte, vezměte ji uprostřed za nastřížené rohy a ohněte. Takto vzniklé stránky složte k sobě do tvaru knížky tak, aby strana číslo 1 byla čelní stranou. Tak, knížka je hotová a můžeme si začít číst. Přejeme vám hodně zábavy.